Ahoj, vítejte u dalšího videa knižního banketu. V některém z minulých videí jsem mluvila o tom, že jsem za celý loňský rok natočila pouze jedno video o audioknihách. Takže jsem se rozhodla, že natočím takové shrnutí všeho, co jsem slyšela za celý uplynulý rok. No, a k tomu jsem si tady pořídila opět oblíbený T-list. Takže jdeme sázet obálky audioknížek do T-listu. I jako vždycky, mým dobrým pomocníkem je Goodreads, kam si všechno zaznamenávám. A díky tomu i po tom roce mám pořád aspoň trochu přehled o tom, co jsem slyšela a jaký jsem tomu dala hodnocení. No, pojďme na to. Nemám tu žádný sofistikovaný kategorie, prostě A, B, C, D a potom něco, co je very special. První knihou roku 2021 pro mě byly Normální lidi od Sally Rooney, což je kniha, která je taková, že se buď hodně líbí, nebo se poměrně dost nelíbí. A tuhletu audioknihu načetla Tereza Dočkalová, což je pro mě hodně dobrá volba. A díky ní se mi ta audiokniha líbila. Já jsem jí dala teda 4 hvězdičky. Netvrdím, že to je to nejlepší ze 4 hvězdiček, dost pravděpodobně se před ní ještě něco dostane. Každopádně za mě teda tohle to dopadlo velmi dobře a právě velkým dílem je jednak to, že to čte Tereza Dočkalová, a druhá ta, že mě prostě ta kniha v danou chvíli sedla do nálady. Můj celý ten loňský rok byl takový zvláštní, takže Normální lidi pro nenormální dobu, řekněme. Druhou knihou jsem měla Běžkyni od Petra Maye, což je 5. díl čínských thrillerů. Tam tahle ta kniha má tu výhodu, že ji čtou Martin Myšička a Krucinal, teď mi vypadlo jméno té paní, každopádně je to prostě ustálená dvojice. No a ta kniha, byť je dvouhlasá, je to jakoby prostá četba, není to dramatizace, tak vlastně oni se v některých přímých řečech střídají, což je takový jako oživující. Je to fajn a proto pro mě prostě Běžkyně je opět 4hvězdičková moc dobrá věc. Meta, Pavel Bareš. Tady musím říct, že takhle, když o tom zpětně přemýšlím, tak ten příběh je vlastně jako strašně fajn. On hrozně dlouho buduje vůbec ten svět a co mi na té knize trošku vadilo, je to, že vlastně, ona to vydala Audiotéka, Kristýna Podzimková je skvělá jako vypravěčka, ovšem režie si prostě nepohlídala jednak tempo a jednak výslovnost a mě to prostě štve, takže Metu teďka dávám jako Bčko. Těch knih je tady fakt hodně, takže on to Ačko prostě bude narvaný, já to vím. Kim Chiong je neskutečně silný příběh. Je to příběh Kim Chiong ročník 82, takže narodila se v roce 82 a vlastně na konci 80. let a potom 90. letech chodila do školy. Ona popisuje hrozně jako velký rozdíly v korejské populaci mezi muži a ženami. A jde o to, že vlastně ta společnost je ještě víc rozdělená na mužskou, ženskou, než to známe třeba od nás. Končí strašně takovým silným zážitkem, který je autorčen autentický, takže rozhodně tohle to je, to si troufám tvrdit, že je jako hodně důležitá kniha. Lucie Trmíková, Kajetán Písařovic. Kajetán tam načetl jenom takové malé kousky, Lucie Trmíková jinak není příliš známá vypravěčka. Nicméně tahle ta kniha je fakt hodně silná. The Poppy War. Anglická audiokniha. Já jsem vlastně na tuhletu knihu četla samou chválu a hrozně jsem si ji chtěla přečíst a v té době jsem ještě nevěděla, že vyjde v českém překladu. Teď právě minulý týden jsem si přinesla českou knihu domů a The Poppy War jsem teda poslouchala v angličtině. Mně se hodně moc líbila, ale potíž je v tom, že ta angličtina není úplně jednoduchá a já jsem neúplně všemu rozuměla, takže ji takhle dávám nakonec Ačka s tím, že si to rozhodně chci přečíst znovu prostě proto, abych si to připomněla, pochopila všechny niance a tak dále, moc se na ní těším. Další to máme Mýty Stephena Frye. To je možná kniha, která mě ani tak nezaujala svým obsahem, vlastně taky, ale já si teďka opravdu, když na ní vzpomínám, tak já se nebudu bát jí dát nahoru mezi speciální případy. Byť jsem jí danou chvíli dala 4 hvězdy, ale tuhletu knihu načetl Otakar Brousek mladší. A jde o to, že Stephen Fry je prostě hrozně výrazná osobnost sama o sobě a já jsem vůbec netušila, že by jako mýty mohly fungovat bez něj. No, ale Otakar Brousek mě přesvědčil, že jo, mohly.
Mýty vlastně jsou napsané tak, aby vlastně přiblížili antickou mytologii i mladším čtenářům, takže občas si tam z toho ten fraj dělá jako legraci. A on ten Otakar Brousek mladší si do toho tak položil, že já mu to žeru i s navijákem a proto jí dávám mezi speciálky. Další tady mám Nekromant ze série Tajemství nesmrtelného Nikolase Flamela, je to 4. díl, opět to nevyšlo česky jako audiokniha. Já ten příběh mám moc ráda, takže jsem si ho dala v podstatě jako re-reading v angličtině. Jak už jsem asi říkala mnohokrát, ale zopakuju to, protože jsem prostě rok nedělala video o audioknihách. Tuhletu sérii v angličtině načetl první díl jeden vypravěč, druhý díl druhý vypravěč a od třetího dílu už se tam potom drží jeden stejný vypravěč. No ale v podstatě on ten první byl nejlepší. Čímž nechci říct, že tady ten třetí byl nějakým způsobem špatný, ale každopádně prostě ten první uměl líp tak napodobit přízvuky těch jednotlivých postav a tak vůbec. Já to teďka dám sem před Poppy War, protože si z té knížky pamatuju přece jenom o trošičku víc jsem si ji užila. No a můžeme jít dál. Mořičvíl, to je kniha, kterou já jsem jí teda dostala k recenzi a já jsem ji četla. Už před mnoha lety, když vyšla v papírové podobě, ona úplně původně vycházela jako, myslím si, že internetový nějaký takový pseudoblog nebo prostě vyprávění na pokračování. Potom to vyšlo v edici Pevnost, taková jako maličká knížička, jsou k tomu i další, myslím, dva díly. Je to v podstatě humoristická fantasy od českého autora, byť se schovává za pseudonymem Danny Newman. No a jde o to, že tahle ta kniha je v podstatě přežitá. Tím chci říct to, že za těch třeba 10 nebo víc než 10 let se společnost strašně posunula. A třeba vtípky na transgender osoby prostě už nějak nejsou v kurzu a vyloženě hraničí s nevkusem, nebo jak bych to řekla. Jde o to, tam je třeba například motiv toho, že upír, který kousne jednu dívku a místo toho, aby se dívka začala měnit v upíra nebo cokoliv podobného, jak známe, tak se upír začne měnit v dívku. No a jsou tam prostě takový ty vtipy na chlapy, který se začnou oblíkat do ženských šatů a chodí čůrat ve skupinkách a tak dále. Prostě tehdy to byla legrace, dneska už moc ne. A konkrétně v této audioknize je potíž v tom, že načtená strašně pomalu. Myslím si, že Babčáková, která načetla většinu toho, že jako umí moc dobře, umí lepší věci, když je patřičně vedená, což v tomhle případě úplně nebyla. No a pak jsou tam poznámky pod čarou. Stejně jako třeba Terry Pratchett a další takhle autoři hodně používají poznámky pod čarou, ve kterých jsou vysvětlivky, které tak jako ozřejmují a vložně rozšiřují a je to vložně i sranda v tom světě. Tak prostě v tomhle případě ty poznámky pod čarou načetl zpěvák se silným ostravským přízvukem René Souček a v podstatě ono nedává smysl, proč by zrovna tuhletu věc měl číst někdo s jako ostravským přízvukem. Tehdy, když jsem knihu poslouchala, což bylo někdy v únoru, v březnu, tak jsem jí dala teda 3,5, jakoby 4 hvězdičky, ale dneska s takhle s odstupem jí v podstatě úplně s klidem šoupnu až dolů do C-čka, protože prostě ta vzpomínka na ní mi neutkvěla až tak dobře. A další audioknihu, kterou tady mám, tak je Budoucnost lidstva. Autorem je Michio Kaku s podtitulem Náš úděl mezi hvězdami. Tohle to bylo hrozně zajímavý. Jakože ne úplně takhle hrozně, ale myslím si, že sem do Ačka jí dám celkem bez problému. No a protože ji načetl Miroslav Táborský, tak prostě půjde semka takhle hodně dopředu. To je velmi důležitá kniha, která se zabývá vlastně tím, jak bychom mohli lidstvo zachránit tím, že se prostě přesuneme na vzdálené planety. A já teda přiznám se, že jsem nerozuměla ani polovině věcí, nevím, co je temná hmota a teorie strun a další takové věci, které se tam vysvětlují, ale strašně dobře se to poslouchalo. Ta kniha je prostě dobře udělaná, od Táborského bych si nechala číst i nákupní seznam, a takže prostě knihu, který nerozumím, proč ne? Ne, opravdu, jako tohle bylo hodně dobrý. Pravda nebo lež od Colleen Hoover je kniha, kterou jsme poslouchali, respektive četli, ale já jsem si vybrala audioknihu s dalšími blogery, youtubery, a potom jsme na to téma točili jako společné povídání. A já teda musím říct, že v tu chvíli jsem z té knihy jako byla poměrně dost, nechci říct nadšená, ale jako líbila se mi. No ale zase, jak se mi to rozleželo, tak jsem šla pořád níž a níž s hodnocením. Dneska bych ji asi nechala tady někde, řekněme, zametou. Audioknihu načetla Tereza Vilišová, což je zase jméno, které jinak neznám, nějak zásadně mi nevadila, ale musela jsem si ji zrychlit, což je prostě pro mě mínus u knih. A
ten zvrat byl takový zvláštní. No, takže prostě proto nechávám pravdu nebo lež někde v polovině žebříčku. No, i když u mě ta křivka není úplně, řekněme, vyrovnaná, aby jako... Kdyby to byla gausovská křivka, tak by prostě Bčko mělo být nejsilnější, ale prostě nějak asi nebude, no. Bezvězdné moře. Jo, tak to je taky hrozně zvláštní případ, protože to je Erin Morgenstern, stejná autorka, jako napsala Noční cirkus. A já Noční cirkus miluju, a tak jsem si strašně přála, aby se mi Bezvězdné moře líbilo. Jenomže se mi až tak moc nelíbilo. Sice jsem mu taky dala 4 hvězdy, ta audiokniha je zase dobře technicky zpracovaná. Navíc mám radost z toho, že převzali tuto konkrétní obálku. Jenomže prostě ta kniha je zamotaná, jsou to příběhy v příbězích, je to takový jako snový a já vlastně nevím, jestli to je vhodný materiál na audioknihu. Já jsem u ní prostě nedokázala držet pozornost, takže nechám ji někde tady, možná, že ji posunu na jakože lepší Bčko. Ale pořád to není to nadšení, který jsem si od té knihy přála. Což ovšem nemůžu říct o svědectví. Margaret Atwoodová se tímto u mě touhletou knihou hodně rehabilitovala. Já jsem vlastně, jak to říct, příběh služebnice mě až tak nebavil. Potom jsem od ní poslouchala Alias Grace a ta mě vyloženě nudila. Takže nějak jsem si říkala, že Atwoodová asi nebude můj šálek. Ale každopádně se svědectvím to dopadlo velmi dobře. Svědectví to je vlastně vyprávění tří žen, které navazuje na příběh služebnice. No a čtou jí tři herečky a potom samozřejmě Martin Myšička jako tradiční autor doslovu. A ty tři dámy jsou Taťána Medvecká, Veronika Kekubařová a Eva Josefíková. To jsou všechno naprosto skvělé herečky. A i díky nim jsem si tenhle příběh užila znovu, užila jsem si ho ještě víc, než když jsem ho rok předtím četla. Takže za mě, hele, jako zase, je to jenom díky těm herečkám, takže já si tady dovolím posunout Atwoodovou na Esko nahoru. Byť příběh samotný jsem už předtím vlastně četla. A jakože 5 hvězdíček bych mu nedala, i teď jsem jim dala, myslím, jenom 4. Ne, dala jsem jim 5, takže proto je v SK. Další kniha, kterou jsem dostala víceméně asi, bych řekla, k recenzi, nevím, jak jinak by se to ke mně tohleto dostalo, Spánek rozumu plodí příšery. Je to rozhovor Jana Konvalinky, respektive s Janem Konvalinkou, tím zpovídajícím je Aleš Palán. A je to o covidu, o technologiích, o dezinformacích a tak dále. Hrozně zajímavá kniha. Tady vlastně jediný ten problém, já ji teďka tady někde umístím, přemýšlím, jestli ji dám možná sem, abych se mohla překliknout do Goodreads. Na téhle té knize je zajímavé to, že si vlastně ti autoři načetli sami, to znamená Palán a Konvalinka, nebyli nahrazeni žádnými profesionálními herci, občas je to na té stopě znát. Zase na druhou stranu je to díky tomu dost autentické a připadá mi strašně vtipná ta vůbec ta představa toho, že oni si spolu sedli, aby si jako pokecali, vedli ten rozhovor, který Palán nahrával. Ten Palán ho potom přepsal do něčeho jako do celých věc smysluplných, trošku to přeformuloval, aby to jako líp znělo. Načež se oba sešli ve studiu, aby to jako znova přečetli, ještě u toho dělali i takový ty věci, to je zajímavé. Takže jo, prostě pro tohleto ta kniha, jenom s touhletou představou je prostě ta kniha vtipná pro mě. Každopádně je to nabušený informacemi a celkem mě to bavilo. Ty rozhovory vznikaly mezi květnem a zářím roku 20, takže je tam vlastně strašně moc znát ten vývoj pandemie. No a ta nahrávka oproti tištěné knize má ještě jednu kapitolu navíc, která je vlastně novější. Ta vznikla až vlastně někdy v prosinci toho roku 20, takže z toho důvodu je vlastně audiokniha více aktuální než její tištěná podoba. Jo, proč ne? Zajímavá věc. Píseň oceli od Míši Merglové. To je vlastně klasická fantasy, meče a magie, možná maličko inspirovaná Zaklínačem, protože jsou tam dvě takové podobné archetypální bytosti, hrdinové. A ta kniha má jednu strašně silnou věc a to je hlas Jana Meduny, což je prostě zkušený vypravěč a této knize to hodně prospělo. Já se přiznám, že po příběhové stránce jsem nebyla nějak zvlášť unešená, ta kniha není špatná, je to prostě taková jako
standardní, fantasy. Je tam spousta takových jako zajímavých námětů. Míša se inspirovala irským prostředím, takže třeba i ta jména jsou taková trošku jako čas zvláštní, což už jsou vlastně ti samotní hrdinové. Nicméně prostě pro mě to nebylo žádným způsobem uchvacující. Jak říkám, ten medu na tomu hodně prospěl, takže nechávám píseň Oceli tady na konci Ačka. Myslím, že to bude tak jako adekvátní. Audioknihu na konci října jsem poslouchala na začátku května. Jo. Doporučil mi ji kolega z městské knihovny v Praze, který se tam vlastně stará o to, aby se do oběhu dostala kvalitní beletry. A ten mi ji vyloženě doporučil a potom jsem měla strašnou radost, když vyšla jako audiokniha. Bylo to nějak jako víceméně ve stejnou dobu, takže pak na začátku května jsem ji poslouchala. Audioknihu načetl Jan Šťastný, což byla šťastná volba. Je to příběh vědce, který se kvůli pandemii dostane někam na druhý konec světa a potom má problém dostat se zpátky. A zároveň se teda řeší ta pandemie, zároveň se řeší to, jak se dostane domů, co dělají jeho příbuzní doma a tak dále, jakým způsobem se s tím vyrovnávají děti. Protože tahle pandemie je teda na rozdíl od toho, co potkalo nás tady reálně, tak je založena na chřipkovém viru a je daleko více smrtící. No prostě, pokud jste byli unavení z koronaviru, tak tohle vás asi moc neuchvátilo, mě ta kniha bavila i díky Janu Šťastnému, takže se nebudu bát jí dát někam do těch míst, jako jo, dobrá volba, dobře natočená, příjemná, příběh, pohodě. Dilema od B.A. Paris. Kniha, kterou jsem si koupila jako knihu tištěnou, no a potom, když vyšla audiokniha, tak jsem stejně sáhla po ní. A tím hlavním důvodem bylo jméno Saši Rašilova. Pak je tam ještě teda ženská vypravěčka, což je Lucie Štěpánková. Ta je taková pro mě méně výrazná oproti tomu Sašovi Rašilovovi, který tam byl prostě skvělý. No a jedná se o příběh manželského páru, který už má dospělé děti a dcera je někde na druhém konci světa. A matka pořádá velkou oslavu a ta dcera nejdřív to vypadá, že teda nepřiletí na oslavu, ale otec jí jako překvapení, teda té své manželce, udělá to, že té dceři zaplatí letenku, aby se na tu matčinu oslavu dostala. Takže prostě dcera má být překvapením, jenomže když se dcera vrací do Anglie, tak to letadlo havaruje a teďka oni neví. Ten muž má dilema, jestli to té ženě má říct, tím jí zničit oslavu. Ta žena se zase o té své dceři mezi tím dozví takovou jako hodně nepěknou věc. A ta má zase dilema, jestli to má říct tomu svému manželovi. A celé se to odhrává na ploše strašně krátké doby. Mě ta kniha dost bavila. I když to nebylo třeba až tak velké překvapení, to rozuzlení, jako v některých předchozích knihách B.A. Paris, kterou já jsem teda poznala i osobně, byla mi velmi sympatická. Takže v současné chvíli možná dilema dám někam sem do těchto míst. Jak říkám, nebyla jsem z ní jakože extrémně unešená, ale ta kniha mě v danou chvíli sedla, bavila mě a jsem vlastně ráda, že jsem se k ní dostala. A jako další, tady mám trojici Legie, což jsou první tři díly trilogie z pera Kotlety a Sněgoňové. S tím, že první díl napsal Kotleta, druhý díl Sněgoňová a třetí díl opět Sněgoňová. Čtvrtý potom zase Kotleta, ten bude ale až v některém z příštích videí. No a všechny ty knihy načetl Martin Stránský, což je další jméno, od kterého bychom si nechali předčítat nákupní seznamy. Ta série má zhruba jakoby ten postup, že Kotleta píše hlavní dějovou linku a Sněgoňová píše subquesty. No a ty její části jsou, nemůžu si pomoct, ale prostě celkově zábavnější. Takže přemýšlím, jestli se mi víc líbily Šprti anebo Amanda. Možná ti Šprti. Takže Šprty šoupnu někam takhle sem. Hned za to dáme Amandu. A takhle semka někam šupnu ten první díl Operaci Týmu. A tím bych se asi u této série teďka dál nevyjadřovala. Už mám poslechnutý i další čtvrtý díl a tam se to posouvá dál. Ten byl možná z nich zatím nejlepší. OK. Dále tu máme Inferno, což byl pro mě v podstatě re-reading v podobě re... No vlastně ne, já jsem ho poslouchala i po druhé. To už bylo léto, to už byl červenec a já jsem prostě neměla chuť na žádnou jako z těch knih, co jsem třeba v tu chvíli měla k recenzi. Prostě jsem našla ve starém MP3 přehrávači Inferno, takže jsem si ho dala, přestože jsem ho slyšela. A zase je to prostě táborský a byť ten příběh není nějak...
No, prostě nebyl mi neznámý, tak já nevím, mě to tak jako hodně bavilo. Že to možná dám teďka někam sem. Teď ještě přemýšlím, že možná běžkyni šoupnu tak zhruba takhle. Jo, teď se mi ten žebříček líbí trošičku víc. Tak, v nemoci si buď přítelem, od Radkina Honzáka, je vlastně kniha o tom, jak by pacient měl být pacient tedy trpělivý a jak si nepřítěžovat sám sobě, když jsem nemocný a nějakým způsobem se snažím dostat z choroby. Na jednu stranu je to fajn, na druhou stranu je to prostě relativně, jako je tam několik málo velmi zajímavých myšlenek, které jsou ale jako roztažené do poměrně dlouhého času, období. Čte to Martin Myšička, což je skvělý vypravěč a díky němu ta kniha je zase jako o trochu lepší. A nějak nevím, zase bych nepřetěžovala Ačko, tak já ji nechám tady na začátku Bčka, ale jak říkám, jako je tam několik zajímavých myšlenek, které je potřeba hledat ve strašně dlouhém textu a ta kniha je o chlup lepší díky Martinu Myšičkovi. Na Stereo, třetí díl Naslouchače Petry Stehlíkové. Já vám řeknu jednu věc. Čte to Jitka Ježková, která je skvělá, ale já už mám Jitky Ježkové tak jako nad hlavu, protože ona v relativně krátké době načetla několik jako velmi podobných příběhů, včetně třeba Města schodů. A mě to prostě splývá dohromady. Já si nemůžu pomoct, jsou to podobný typy fantastiky a i tím podobným hlasem, podobným způsobem vyprávění. Mně se kvůli tomu, že to prostě čte stejný hlas, ty příběhy pletou do sebe. A Nastereá mě až tak moc nebavila, takže si dovolím ji nechat někde zhruba tady. Tím jsme z července, kdy jsem poslouchala Nastereu, se posuneme rovnou do září. Já jsem opravdu v srpnu nedokončila žádnou audioknihu. Takže tady mám od Lairda Barrona Kryv je můj chleba. Je to opět Martin Stránský. Příběh, který není až tak fantasy. Je to spíš takový jako thriller. Já ho teďka nemůžu jako moc popsat. Každopádně vím, že se mi v danou chvíli líbil. Takže ho teďka nechám v Ačku. Nechám ho tady za The Poppy War, protože o té vám aspoň dokážu něco říct. A prostě jsem v tu chvíli potřebovala nějaký drsnější příběh, který mi prostě v tu chvíli sedl. A bylo to fajn. Tak, příběhy z mezivěku. Českého autora Patrika Griela, je to pseudonym. Tahle ta kniha vyšla jenom jako audiokniha, nemá tištěnou předlohu, i když myslím, že se o ní uvažovalo. A v podstatě jedná se o středověkou fantastiku, která ale se jakoby neodehrává v minulosti, ale je to budoucnost po nějaké apokalypse, kdy se lidstvo vrátilo do středověku. No a mě třeba konkrétně by na téhleté knize se daleko víc líbilo, kdyby autor přidal i nějak jako víc odkazů na tu minulost, jako třeba, že by našli v sutinách nějaký krámy z minulosti typu starý kousky počítačů a nevěděli by, co to je, protože prostě plasty se nerozložily, nevím, něco. Takhle je to vlastně celkem jedno, že to je vlastně po apokalypse, to znamená po nějaké vyspělé budoucnosti nastala středověká budoucnost. No. A tahle ta kniha je zajímavá tím, že je vlastně složená z jednotlivých povídek a ty povídky načetli různí herci, většinou jako velmi zajímavá jména. Je tam právě Otakar Brousek, mladší Jitka Moučková, Vojtěch Hájek, Petr Měnička, Jaromír Meduna, Radek Hoppe, takže prostě jako fakt známá jména. Vůbec to není špatná věc, já si možná jako troufnu jí tady i předsadit před Píseň oceli. To možná trošičku takový, nechci říct podobný styl, ale mohla by se líbit stejné cílové skupině posluchačů. A blíží se konec roku. Jo, ten podzim, konec léta, podzim jsem vzala hodně hopem, protože prostě jsem skoro nečetla, skoro neposlouchala. Mám tady Queer Eye, Love Yourself, Love Your Life. Je to tedy taková speciální audiokniha. Pokud znáte Queer Eye, tak jsou to přesně ti pánové, teda samozřejmě v angličtině, z Audible. Je to taková ukázka, jakoby soukromá lekce toho, co tito pánové dávají svým hrdinům v seriálu, který znáte z Netflixu. Tahle ta kniha je zajímavá právě tím, že ji načetli ti konkrétní muži, jsou to jakoby jejich eseje, nebo jak to říct, které si sami napsali, sami načetli. No a je to jediná kniha, kde najdeme něco od Bobbyho Berka, protože zbývající pánové mají svoje vlastní knihy. Karamo má svou knihu, Antony Porovský vydal Kuchařku, Jonathan Van Ness má svoji knihu, audioknihu a Ten France má taky svoji knihu, audioknihu a o těch posledních dvou jsem tady už mluvila.
takže teďka mi zbývá už jenom karamo do party a prolistovat teda tu Antonyho kuchařku, kterou teda jsem si koupila, ale ještě jsem z ní nic neukuchtila. Je to jenom taková ochutnávka, mě to vlastně nějak zásadně neovlivnilo, nebavilo, jediná prostě, jak říkám, výhoda toho, že jsem si poslechla hlasy těchto pánů v době, než byla venku další série Queer Eye na Netflixu, což už teďka je, takže radši kouknu na Seroš. No každopádně tuhle tu knihu teďka nechám někde tady třeba. Nebyla špatná, ale nic zásadního mi nepřinesla. A je tu Revoluce od Františka Kotlety. Je to pokračování Undergroundu, navazuje víceméně tam, kde skončila ta jednička. A je to jako fajnová oddechovka, u které bych jako jedinou nevýhodu viděla v tom, že změnili vypravěče, na to, že to je vlastně vyprávěno z pohledu toho hlavního hrdiny. A oni vám prostě změní člověka, který to čte. Navíc to bylo hodně pomalu, takže jsem zase zrychlovala. Nebylo to zlý, ale nebyla jsem z toho nějak zásadně odvařená. Dala jsem jí 3 hvězdy, takže šupky dubky hezky dám Františka sem. To už jsem začala asi být zlejší. A předposlední knihou mám Tesla Noir od Lukáše Vavrečky. A já jsem byla u toho, když tu knihu vydali, mám ji na CDčku. Koupila jsem si ji na Světě knihy, což bylo někdy v září, ale protože prostě potom jsem autem nejezdila, no, tak jsem už řekla, hele, chci ji doposlechnout, zajímá mě to, a koupila jsem si ještě digitální nahrávku, no prostě tak, to bylo fanouškovství. Lukášovi tu knihu načetl Vasil Fridrich, takže prostě zase jméno, který tu knihu pozvedá. A já jsem ji vlastně rok předtím četla, no a teďka jsem ji poslouchala. Já musím říct, že to bylo jako o dost lepší, právě tím, že ji načetl ten Vasil Fridrich. Takže si dovolím knihu postrčit někam sem hodně dopředu. Jo, klidně před Inferno. Ta audioknižní podoba té knize hodně prospěla, prostě Vasil Fridrich umí. Znělky jsou krásně stylový a tohle jsem si hodně užila. No a poslední, McCarthyho cesta. To je pro mě taková strašně zajímavá věc. Ona, ta kniha, je už starší. Načetl ji Jiří Ornest a já ji mám na CDčku. Koupila jsem si ji ve výprodeji už asi před 2, možná více lety na Světě knihy, asi za 50 korun, a ona se dneska už nedá sehnat, protože na ní vypršela práva. Já jsem takhle měla před sebou delší cestu autem, takže jsem prostě čapla McCarthyho cestu na cestu autem a za celou tu cestu jsem ji teda doposlouchala. A protože i na té cestě mě jako potkaly takové dost apokalyptické věci, tak musím říct, že postapokalyptická cesta mě jako se hodně líbila, takže si dovolím ji nechat právě tady nahoře jako 3. nejlepší knihu loňského roku, kterou jsem poslouchala. Tak, a to je vlastně asi všechno. Já se v tuto chvíli rozloučím. Děkuju, pokud jste to dokoukali až sem. Bylo to možná trošku delší povídání, ale byly to prostě audioknihy za celý loňský rok. Děkuju za pozornost, nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, abyste se dozvěděli, že na knižním banketu je zase po půl roce nové video. Takže ahoj.